Představte si, jaká by to byla pohoda, kdybyste mohli efektní specialitu jednoduše vykouzlit z ingrediencí, které máte běžně doma v lednici. A představte si, že ono to taky jde. Tatarskou omáčku Hellmann's máme rádi zastudena, to se ví. Ale věděli jste, že s ní můžete i bezstarostně vařit, péct a smažit? To jsem si myslela, že ne. Tak si pište si. Masu dodá tatarka skvělou chuť, čárka, zároveň bude šťavnaté a křehké. Tečka. Potřebujete k tomu jenom tatarku a kuřecí řízky. Maso dáme do mísy. Opepříme. Osolíme. Přidáme 4 lžíce tatarské omáčky Hellmann's. Prolisovaný česnek, 2 stroužky budou stačit. A teď je pěkně promícháme. A když máte čas, můžete dát maso pomazlit na půl hodinky do ledničky. Píšete si to pořád, doufám. Pomazlit do ledničky. No vážně, takhle jednoduchý to je. Zatím si můžete připravit přílohu, třeba bramburky s pažitkou nebo čerstvý zeleninový salát. A teď už jenom rozpálíme olej v pánvi. Plátky kuřete něžně obalíme v hladké mouce. A dáme smažit. Smažíme z každé strany pár minutek podle tloušťky plátku. A je to. Tak si to zrekapitulujeme. Na šťavnaté kuřecí plátky potřebujete za prvé kuřecí prsa, za druhé tatarskou omáčku a za třetí dobrou chuť.